Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Rozkecána, vás zdraví, úderná dvojka, Velká práža, ahoj. Ahoj. A dneska si budeme povídat o fotbale. Skončila sezóna, ale témata nekončí, respektive blíží se mistrovství Evropy a tak dále. Takže co budeme velko dneska probírat, kromě přestupů a novinek? Tak na Hero Hero se pozrieme právě na to, přestupy, špekulácie, dokončené věci, Sparta, Praha, Euro a nejaké hry, ktoré máme nachystané. Čo sa týka YouTube časti, tak tam ještě by som povedal, že pôjdeme skôr o tom, čo sa udialo, udeje, alebo čo sa neudialo například v Manchester United, keďže tam stále ešte čakáme na nejaké vyjadrenie, čo sa, Budoucnosti Erika ten hága týka, takže máme kopu tém, ale můžeme začít takou zprávou, že konečně se to udialo. Lautaro Martinez podpísal nový kontrakt a oficiálně to už bylo potvrdené, mm -hmm. potvrdil to ještě i viceprezident Javier Zanetti, takže konečně můžeme povedat, že sága Lautaro Martinez je na konci a prážovi nebude nějakou už, jak se povie uh, ničit deň alebo ničit náladu, nemusí filtrovat zprávy. Je, yes, konečně. Ještě tak bude tak pět přísovků, že už je to close. Ale <laughs> už je to, je to že... Uh, hodina od podepsání. Ale, ale jinak jo, jsem samozřejmě rád, že už je to konečně, konečně za náma a nebude mi Lautaro vyskakovat každý týden třikrát s tím, a že... Barela nový, s jo, s viděl, no. to, jak a podpísal kontrakt jinak Barelanový. Jo, to jsem Lautaro. viděl, To o tom se nepsalo, takže to, to, to mi nevadilo. <laughs> mm -hmm. To je velmi dobrá Ale zásadná zpráva la... samozřejmě pro Inter Určitě, no to 100 pro mm -hmm. Mm -hmm. Inak jako povedal Praž, obliží se Euro takže aj Euro budeme samozřejmě streamovat na našem Discordě, máme tam v neděli aj nějaký FIFA turnaj, o nějaké ceny a tak dále a tak dále, takže bežte tam. No a čo se týka Manchester United, máme tu potom ještě také menšie zprávy jedna hovorí o tom, že vlastně Jadon Sancho definitivně opustí klub, bez radu na to, kdo bude novým manažérom Údajně teda chcou částku 40 milionů Libier, kterou by teda chceli od Borusie Dortmund, ale údajně jsou teda otvorený i nějakým dalším týmom, ďalším ponukám, které mají o Sanča záujem. Lukičista zpravdu kupujúceho hráča, 40 milionů Sančo. Mně ti to ako celkom dobrý deal. Ako dobrý díl myslím, že pre toho, kto Sanča kupuje. Stále mladý futbalista, má nějaký talent, má kvalitu nějakou. Hmm. Na dnešní cenu 40 milionů? Na dnešní cenu může to jako může to vít, no jenom prostě on má podle mě obrovský problém jako s mentalitou, Sancho. Mm -hmm. A já si myslím, že on v žádném případě není sporu o jeho talentu, jo, to, to není vůbec žádný sporu, jako on má, talent obrovské, obrovský, ale, ale tam je problém s jeho hlavou a s jeho psychikou, a já bych ho třeba do svého týmu jakoby nechtěl, ať už uh, bych fanil komukoli. Mm -hmm. Já bych ho zkrátka okay. nechtěl. Ale to neříkám, že jako nemůže uspět. Jo? On prostě, pokud se dá psychicky do pohody, tak OK, ale za mě, jakoby, co je vlastně jeho ví, že ideální post, on prostě na křídlo je pomalej a, a nedokáže jakoby obejít hráči, když samozřejmě měl 16 dribblingů v jednom zápase, z toho 14 měrem dozadu. Ale, ale největší problém je, že na já nevím, jako na, víš, jakože dokáže hrát v top týmu jakože na křídle, Sancho? To je otázka. Sam, samozřejmě jsou i hráči, který by jsou jako pomalejší, jo, ale, ale nevím, no, za mě jako jeho nejlepší pozice by byla na desíce. Já si myslím, že na desíce by jako mohl... V za mě to ani na desítky, ale za mě prostě v rozostavení 3-4-2-1. Jo, že prostě tak, má tam no toho overlapujúceho jo, hráča, jako mal si v Dortmundě, ok, mm -hmm. on tam mal Hakimiho, dajme tomu, mm -hmm. většinu času. Toto mu sedí, že prostě někdo mu robí overlapy a on může jít nějako dovnitra, toto mu sedí. Jo, 3, 4, 2, 1, já si ho vím brutálně představit na té pravé desiatke, to by mohlo tak, mega sedět. Tak to taky souhlasím, tam si myslím, že by byl výborné, no, ale podle mě na klasických sídlo, jakože, to není pro něj, a potenciálně jako desítka by mohla být jeho post, anebo to, jak tvrdíš ty, tak je podle mě úplně nejlepší post pro něj. No. Mm, otázka to hra vlastně 3, 4, 2, 1. No, leverkuzen Leverkusen. No, Leverkusen může být zajímavá možnost pro Sanča. Otázka mm, je, jestli to budou mít tolik jako peněz na něj, ale jakože, a jestli vůbec budou chtít, že jo, ale jakože, já mm, si myslím, že nebudou chtít tam, s tím platem. Víš, s tím platem, Florian, kamu? no. A hlavně jako to je No jasně, teď Virc má 75 kámo a to má už novou smlouvu. No. To je prostě crazy, že jo. On by tam bral více jak celá jedenáctka dohromady, takže to je, to je jako unreal, no. To, tak jako on nemá ale, k s ale k s Hoffmanom mm -hmm. vlastně s tím, že představujeme si Sancha, takého Sancha Bundesligového, ne toho z mm. Manchester United, tak Člověk si ho tam nevěděl hej, že by tam mohl hrať, hrať pravidelně, hrať dobře možno, samozřejmě cenovka, plat. No jasně, jako cenovka si myslím, že by nebyl problém, já si myslím, že plat bude jenom problém, protože on by musel si snížit plat o 70% třeba, aby se vůbec no. mohl hrát, no. což jako neudělá. Takže jako jediná možnost, kam může jít, tak je Paříž a nebo Saudi, on moc ani jinam nemůže podle mě. S jeho platem ho nikdo nevezme přece a tak asi aj on, chce hrávať, čo asi, no jasný, asi nebo, chce, nebo, tak nebo... sa vyjadruje, tak musí zrazantně dolá. dole, asi si to aj sám uvedomuje. No. Uh -huh. Uvidíme, jak moc chce hrať, no. Uh -huh. Každopádne, Manchester United stále ešte rieši vlastne manažéra, alebo toho, či ten hák ostane, tak Chelsea, která vlastne by mala zvádzať súboj s uh, Manchester United práve o Olizeho, tak výrazně napreduje v tomto smere a údajně teda je už jasným favoritom na podpis tohto hráča z Crystal Palace. Vieme, že on tam má výkupnú klauzulu. Manchester United bude hledat pravého krídelníka, protože Sancho, protože Greenwood a tak ďalej. Olize nám už zrejme uteká, možná nám už aj odišiel. Tak Lucky, čo hovoríš na to, že některé týmy už začínají loviť na prestupovom trhu? Budeme se za chvíľu tak trošku baviť o Palhyňovi. Máme tu už Tosina v Chelsea, rieši sa Olize, nějaké ďalšie talenty do Chelsea. Tak opäť spíme na Vavrínach? Klasika. <laughs> jako, jako, jo, no, jakože to, ať už se bavíme o tom Palíňovi, nebo ať už se bavíme, že to je úplně hráč, který, jako asi by si vždycky vybral Bayern před náma, jo, ale, ale i tak to minimálně podle mě stálo za to, zkusit, Palíňu. Mhm. Mm a, a nebo Olise samozřejmě, jako já furt, jakoby... by. já vím. No to je jedna věc, ale druhá věc <laughs> je, že i ten Olise zranění, že je to takový, je to dost jako riskantní přestup. Mm -hmm. I on, ale, ale, šel bych jako do něj, jo? šel bych do toho přestupu, protože prostě nevidím jako takhle. Kdybych asi našel jinou variantu, která není jakože tak skleněná, tak bych šel radši do ní, ale momentálně moc jinou jako variantu nevidím, Greenwooda nechtěj, tak Olise je asi nejlepší jako možnost. No. no. Ten se už samozřejmě ale rěší do Chelsea. Si... Uvidíme, hmm. či se do toho nějak Manchester United bude snažit zapojit. Máme tu okrajovo ještě aj hinu, který teda bude mať už 29 rokov, stál 45 milionů, poměrně drahý nákup, je do Bayernu mnichov. Tento týždeň vyjde... No v podstatě vlastně Bayern sa už dohodol na osobných podmínkách a údajně aj ta cenovka by mala být taká, že 45 milionů a že to bude prostě dohodnuté. Já ja si popravdě myslím, že ono to je dohodnuté už i skôr že prostě jak to minulého roku nevyšlo, čítal som aj články od Plattenberga, že vlastně i kompány to schválil. Ja si poprvé myslím, že je to akože že we go. Za okay, chvíličku. Jo, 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 ale, ale, nevyšlo to ještě, teďka asi ještě projíždíme jenom fabrice. Mm, a... ako nevyšlo to ještě, ale prostě je to dohodnuté. Vraj se majú dohodu na čiaske Bayern ho chce, kompány ho schválil. Očekáváme, že by se to malo udiať v najbližších dní. Budeme to rozoberať hlavně teda v podcaste o Bayerne, ktorý vyjde tento týždeň. Ale Luky, nějaká taká krátká reakce, aby jsme to mali odfajknuté v rámci tohto podcastu, tak čo vravíš na to? 45 milionů, 29 roční futbalista? Mm -hmm. Poměrně dost, ne? Je Či? to dost, ale ale Palino jako je fantastický. No? A nemyslím si, že je to hráč, který by byl nějak extra limitovaný věkem. Vzhledem k jeho he, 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 he hernímu stylu. Tak to ale na druhé straně, Casemiro přichází mal 31 a vidíme, že mm. ten drop přišel obrovský. No přišel, ale to není podle mě věkem, to je životosprávou a nastavením toho hráče. Já si nemyslím, že... palhinja brazilčan? To těž nejde, dobrý předpoklad. Je to Portugal. <laughs> o, oh, sorry, Ježíš, Mária, Portugal. <laughs> uh, což samozřejmě se může stát i u Portugalce, jako to je jasný. Jo? A, a stejně tak jako Brazilec může hrát do 40 jako Tiago Silva. Jo? Ale, ale, mm -hmm. ale máš tam nějaký to... Máš tam nějaký ten předpoklad a, a, prostě Kasimiro, nevím, rád papá, no, prostě, no, co, co, co s tím uděláš? Mm, já jsem jen dával to přirozeně, že vlastně jeden mal 30 alebo 31, pal má 28, bude má 29, čiasky 45 milionů, Casemiro byl ještě samozřejmě drahší, tak či to nevnímáš jako nějaký risk? O, tak furt tam je rozdíl jako minimálně ty dva roky nebo dva a půl roku, což je relativně jako dost ve fotbale, a nižší cenovka a plat, samozřejmě. Nižší cenovka, nižší plat a zároveň si fakt jako nemyslím, že by Palíňa to měl dropnout v 32, no. Jakou, jako jako Casimiroviš. Mm -hmm. Že prostě to nikdo nečekal jako takovýhle, takovýhle, až takhle brutální jako drop. On prostě přijel s 10-kilovou nadváhou a prostě a zároveň je tam i to, že prostě víš co, že Palíňa bude mít ten hlad, že Palíňa jako ve své kariéře jako nevyhrál úplně, jako že chápe všechno. Mně u Kasemira přišlo, že on prostě měl brutální hlad, když přišel do United, protože to chtěl změnit. Ale když viděl, že ta změna jako nebude trvat půl roku, tak už jako jak kdyby vymizela ta, ta touha, víš, u, u, toho Kasemira. Jak byl prostě zvyklý bojovat o vítězství v lize, o vítězství v lize mistru tak jak kdyby mu letos už zmizela ta touha bojovat o to, aby jsme byli čtvrtý. Víš, jak to myslím? Mm -hmm. Takže i tohle může být jako rozdíl mezi ním tak a Tak ale za 350 tisíc by mohl mít nějakou motivaci. No, to řekni Sančovi s Rashfordem. To je taky pravda. <laughs> no, dobrý point, ale, ale aj tak by mohl mít nějakou motivaci. Ne, jako, si jasný, že, by, jasný, že by, mohl, ale... Každopádně ale... Gio dal dobrý point, že vlastně palíně bude muset hrát v Bayerně už fotbal, už to prostě nebude moc být iba ten taký úvodzovkách čistič drevorubač z fulhemu, tak myslíš, že toto mu zrovna půjde? Že Palhýňa lopta na kopačke, jako to uvidíme. Já, já doufám, že... útok, tvořit tvoriť hru, Bayern je často dominantní na loptě, mm -hmm. je dominantní v Bundeslige brutálně. Mm -hmm. tak myslí, že v tomto směru toto zvládne Palhýňa? Jako já, já, mu věřím. Já, já mu věřím, zvlášť pokud bude hrát ve dvojici s Kimichem, tak si myslím, že to může velmi pěkně fungovat. Takže, že uvidíme, uvidíme samozřejmě, ale já mu věřím, jako takhle, kdyby hrál ve dvojici s Goreckou, ty králu, tak to by byla jakože velká jízda, no A tomu bych nevěřil. Ale pokud hmm. má hrát ve dvojici s Kimichem, tak mu, tak mu celkem věřím. Jako. A myslím si, že, ten, hmm. jako, že je to správný nákup. Hmm. Každopádně, určitě se asi všichni shodneme, že Palhyně možná neměl až tak výraznou sezónu, jako tu predošlu ale samozřejmě nebyla to teraz nějaká úplná že, tragédia alebo něco, ale přišlo mi, že už přece jen trošku vlastně i celý ten Fulham asi možnou už nebyl tak nějako zaujímavý a, a, a podobně. Takže uvidíme, co teda Palhynia v Bayerně Mnicho budeme to ještě dneska rozoberat, budeme rozoberat ještě dneska v podcaste Kompányho, Davisa a tak ďalej. To všetko se vlastně udělo i v Bayerně Mnicho během tohto týždňa, ale máme ještě čas teda na jednu takovou Uh, Větší tému a opět půjde o Manchester. Takže druhá mančesterská téma. Ještě Tam... mám jedno jedno téma, možná já. Kludně. Tak pojďme povedal... s Bayernem, víš, když už jsme v tom Bayernu. Okay, uh, ale já tak... jsem to hlavně chtěl nechávat do toho podcastu o, o Bayernu, ale kludně to vytíhni. A jo, OK, tak it, tak to nechme, že vlastně nahráváme dneska o Bayernu. Tak pojď, pojďte, mm -hmm. co si chtěl. Uh, Manchester City. Uh -huh. Tam to vyzerá na celkom takový potenciální velký prievan v kabíně. Uh, Prvá špekulácia, která sa vyjadrila asi 3 dní po podcaste s Liemom, který som nahrával sám, keď byl Luky odcestovaný, tak my sme tam rozoberali, že Ederson versus Ortega, že to by mal být gólman a tak. Liem prostě jasně prostě zarval, že Ederson jasná jednotka, Ortega dvojka, že sa bude báť, že vlastně či neodíde. Prešlo pár dní, Ortega podpísal nový kontrakt, ale ešte tá dôležitejšia zpráva bola tá, že Fabricio přišel so zprávou, že Ederson môže odísť do Saudské Arábie, takže to je nějaká prvá špekulácia. Druhá špekulácia se sa týká samotného Juliana Alvareza, kde vlastne z jeho kempu alebo z jeho tábora, tak to by sme to mohli povedať, to je asi lepšie, idú správy o tom, že by chcel hrávať, chcel by hrávat častejšie a pravidelnejšie. Vieme, že v Manchester City je jedna konkurencia velká, ale ztratil tu tú svoju pozíciu okamžite po návratě KDB -ho, a aj tie jeho výkony boli asi z kategórie príšerné alebo OK minimálně teda veľké sklamanie. Tak můžeme právě začít uh, tým Alvarezom. Tak OK, čo hovoríš na ty zprávy, které se objavili Alvarez a PSG, po případě Alvarez a Chelsea. Um, tak Alvarez je jako hodně zajímavý hráč, samozřejmě, že jo. Jakože vlastně to i dává smysl, protože první polovinu sezóny měl výbornou, pak se vrátil Kevin a těho, tě, jeho výkony je samozřejmě jako droply výrazně. Ale jako fotbalista je to výborný, pořád extrémně mladý v ideálním jako věku nebo ještě před ideálním věkem. No a, no asi takhle. Není to hráč, který bych bral jako Paříž. Není to ani hráč, který bych bral ani jako Chelsea, protože nemyslím si, že on může být ten rozhodující hráč číslo jako jedna. Ale... Na druhé straně ukázal podle mě v té sezóně jako první hrozně vina. To jo, ale nehrál jako by v útoku, víš, hrál vlastně pozici Kevina. Ale často tam doplňa ten útok právě, víš, že soul, hrál takovou tool-free pozíci, no. ten útok, byl prostě produktívný. Mm -hmm. Jako já bych si ho dovedl představit v Chelsea, uh, s tím, že by mohl zahrát na víc postech, že ať už, ať už devítka, nebo podhrotem. Mm -hmm. Myslím si, že tahle pozice by mu tam jako mohla sedět, ať už jeden z těch dvou podhrotů, nebo, nebo v útoku, Myslím si, že by mu to prostě jako mohlo sedět. Samozřejmě on... v Chelsea on... se kdo by mal být na těch dvou desítkách, které bude využívat Maleska právě. Či tam právě bude, nevím, Palmer Enkunku, či bude Palmer napravo, či tam bude Kajsedo, jako právě ten NDD z Lestru s nějakým tvorcem. To je prostě ještě těžko předpokládat. Každopádně ta pozice by mu sadla ale mm. je dosť možné, že aj ty pozície budou v Chelsea celkom, by som povedal, nabité. Lebo uh -huh. tam kľudne môže byť Jenkunku, tam môže byť Palmer, tam môže byť Kajsedo, <laughs> ešte Alvarez. A to ešte hovoríme o tom, že má přijít možno Olize, ktorý by tam tiež brutálne zapasoval na tu pravou desiatku alebo práve krídlo. Hej, takže ako aj v Chelsea sice samozrejme bavíme se o týme, ktorý skončil 6-7, ale aj tam by mohla byť ta konkurencia veľmi veľká. Jo, souhlas. To by určitě jako byla, no. No. Když to v Paříži. No. no. jako v Paříži by ta konkurence jako byla asi podobná, tak furt víš, je, je tam, je tam Randall, je tam, je tam Gonzalo, který samozřejmě neměl ideální první sezónu, ale to jsou 100 milionový hráči, který jako neodepíšeš úplně hned po jedné sezóně. A když se budeme bavit o ty zálohe, Ako jako, aktuální záloha PSG je asi Ugarte Vitíňa s Zajrem Emery. Um, Ugarte podle mě ne, jakože Vitíňa, Emery, no, souhlasím. No, jako um, a... Ugarte samozřejmě, já jsem ho povedal, že je tam na ten post, to, že tam mm. asi nepatří, tak to je už asi každému jasné, ale je no, tam, tam Vitíňa, nějaký nehraje podle mě moc, jakože za mě Vitíňa, uh, Emery, Emery a, a třetí a ani potom vlastně... Kto? nevím vlastně no. kdo, no. Ale ani ty náhrady, no. věš? Mm. Potenciálně jako do té zálohy paří, že otázka, že to je furt trošku jako něco jiného, víš, protože ty křídla jsou tam, mají hodně jako ofenzivního prostoru a ty tři záložníci jsou fakt záložníci. Mm -hmm. Zatímco v City jo. máš vpravo Bernarda, který se ti vztahuje dost do defenzívy a vůbec ten, z... jako není ani náhodou jako klasický křídlo. Otázka, jak by to fungovalo, no, jakože... Určitě by musel jako dostat víc volnosti, no? nemohl, nemohl by hrát pozici mm -hmm. V No, tak nemohl by být takým klasickým záložníkom. Ale si jsem si... By, jako dovedl bych si představit, že by to ale mohlo fungovat. Stejně tak jako ať už by přišel Bernardo nebo, nebo Alvarez, tak si myslím, no že jako samozřejmě jeden z nich, ne oba. Od, ob, mm -hmm. Oba jsou nesmysl, ale jeden z nich, tak si to dovedu jako představit, že by na té pozici té free osmičky mohly fungovat, ať už jeden nebo druhý. Hmm. A, a s nima s nima a Emery, no, ty trojčlenní záloze. Jo. A čo vravíš na to jeho myšlenku odísť Dává, to z jeho strany zmysel? Protože, už možno premostím na další hmm. tému, vyjadření Kevina De Bruyneho jsme asi viděli, uh -huh. kdy sa otevření jako pohrával s tou myšlenkou, že zarobiť si, že to, čo by zarobil za rok, tam nezarobí možno za celý život v Saudské Arabii. On tam dělal potom také kontroverzné vlastně vyjadreně, kde povedal, že uh, tak, jako můžeme kritizovat život Saudské Arábii, tak můžeme kritizovat život i v Belgicku, alebo Anglicku. Čím narážal právě na, na ten systém, který tam vládne. To mi přišlo jako trošku uletené, ale OK. No. Uh, fakt jako pohrával se s tou myšlienkou. Saudské uh -huh. by bychom povedali dost otvoreně. Má ročný kontrakt, uh -huh. tak nemyslí si, že už se nám teda jako začíná že nemyslíš si, že Kevin De Bruyne může být jeden z takých tých šokujících přestupů tohoto léta, už v této sezóně? myslíš, že to, to, to ještě potáhne. To by mě překvapilo. Já si myslím, že bude za rok zadarmo. teda, no. já jsem právě těž že tím, tím hlavím, tak na rok zadarmo darmo. Dává smysl. Ale kámo, představ si těch saudů, ke ti dají za Kevina 80. <laughs> to nemůžeš odmítnout, no? To prostě vlastně nemůžeš to je... odmítnout. No. No. A to víme, že oni by možná dali ještě víc, když ty 80. No, jasně, no. A narvou mu plat jako prase, no. No, plat mu. Jako návou, byla by jako to samozřejmě prase? Obrovská ztráta, protože Kevin Furt patří k tomu nejlepšímu na světě. Za mě je prostě nejlepší na světě na, světě, na svém postu. Tak odcházel i Benzema, když byl nejlepší, uh, dokonce vytěžil ty lopty a odišiel. No, jasně, no. Nevím, jako jako každý jako přestup, ka no, každý přestupak nějaké no. šoky. A prostě aj tento rok nepůjde všetko nalinějkované, nepůjde no, všetko podle toho, no. ako si to myslíme, vždycky přijde nějaký šok, zvrat, saudi hmm. a tak ďalej. Mě tak to popravdě vyjadrenie tak jeho tak hovorím si, no ty vole, len, že by nám ještě Kevin neodyšel teraz, lebo otvoreně s nimi koketoval uhum. a že by se sa ty uh, Saudí tak jakože trošku nepojašili z toho a prostě fakt tam nepoložili nějaký velký peniaz. No, to je zajímavá teorie, na která mě vlastně vůbec nenapadla, ale dává totální smysl, když to takhle podal. No. Hm? Hej, a to už máme vlastně nějakého druhého hráče, který by mohl mít nějakou budoucnost poměrně otevřenou. Už jsem načrtl toho Edersona a hmm. to jsem vlastně už aj, nebo načrtli jsme už x rokov, načrtáme vlastně odchod Bernarda Silvu. No jasně, no. Jak, jako, abych se jenom vrátil Já, k tomu Alvarezovi, No. A ještě jenom aby se vrátil tomu Alvarezovi, tak jakoby z pohledu toho, že ať už odejde Kevin teď nebo po sezóně, tak z pohledu Alvarezy bych určitě neodcházel z City. Neodcházel? Jako za, Určitě ne. Mm -hmm. Za mě to prostě nedává smysl odcházet v téhle situaci, kdy on teoreticky může být nástupce toho Kevina. Jasný, že přijde někdo další, když, když skončí Kevin. No je to přijde určitě. To je jasný. Tak do zálohy prý Luky někdo... Podle bez na tuto sezónu, či Kevin odděl nebo alebo odjde, no, Protože No, ja to, a tak dále, to moc nevyšlo. <laughs> Souhlas, ale na druhou stranu prostě ten hráč si nemusí chytit stejně jako se nechytilo prostě třeba Nunez. Mm. A, a, Alvarez už je ten osvědčený, víš? A, a, ukázal, že dokáže toho Kevina jako nahradit více než důstojně. Otázka je, co píše potom ještě i Gio, že či, či, vlastně chce hrát v té zálohe vůbec, či nechce být ten na útočník. No, to je samozřejmě druhá věc. No. pokud chce být útočník, tak to samozřejmě tak dává smysl. stavitelů. Tak to je No, no, jasně, no, no. Tom... Ale otázka je, si jako Alvarez, jako je ten ten číslo jedna. Ten útočník číslo, ten naprotič, útočník to, číslo to, jedna. No. Nevím, no, jako já, já ho v něm zatím nevidím. Jo? Ani já Neříkám, vůbec. že nebude. Já ho vidím jako hráče do dvoučlenného útoku. Nebo jako hráče na falešnou devítku pod hrot Takovou pozici jako mal s Kevinom, že chodil prostě vysoko, byl druhý útočník, jo. zároveň se sťahoval sem tam, ale nějak typicky, prostě, já nevidím v něm taky to kladivárstvo, prostě v 16. Já taky tak ne, tak nevidím, nevidím to v něm, nevi, Taky nevidím to v něm. No. Jako dovedu si představit, říkám, dvoučlený útok kámo, kdekoliv v Itálii by byl král. Ale. Mm. Ale jako, že čistá devítka samostatná, nie. ne? Mm. A co vravíš na ty zvyšné odchody? Potenciálně? Ederson, Bernardo Silva, to je dlhodobo téma, má výstupnou klauzulu konečně. Kevin tak... Arábia. Myslíš, že něco z toho fakt klapně? Já to... si myslím, že jeden tady z těch tří určitě dopadne. Alvarez, Kevin, alebo... Uh, Bernardo, uh, Bernardo. Bernardo, Kevin a nebo Ederson. Jeden z nich podle mě na 100% propůjde. Ale za teda škrtáš von, že ten pro Myslím si, že jo, jako překvapilo by mě, kdyby šel, no. Mm -hmm. Ale není to úplně jako nereálný, není to tak, že bych řekl, že případě ne. To určitě ne, ale myslím si, že větší šance je, že půjde někdo tady z těch tří. Jo, zvlášť o tom Edersonovi se mluví jako dost nahlas. Jenom za mě je to prostě zvlášť na Edersona extrémně brzo, jako. <laughs> no to je. Jakože, ale extrémně, extrémně brzo. Aha, souhlasím. Že chápeš, jako na Golmana 31 let to je nic. To ale ne... na brazilského Golmana. <laughs> to, jo, je to jako so může, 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 jo, může hrát jako roli to, že je to Brazilec, no, tam je prostě v každý rodině 200, že jo. Mhm. Takže jako může hrát možná roli tohle, že ty Brazovci mají větší tendenci prostě tíhnout ty soudské ráby, no. Ale kámo, jako kdyby dokázali přivést prostě dvojici De Bruyne Ederson, tak to je jako už masakr, že jo. To jsou fakt hráči jako v top formě a to, to, to nemáš nic, to není žádný konec kariéry tohle. No ale u asi, u asi, jo, Luki. No ne, kámo, jakože tak že, Nas, že chýbal, by ti prostě ke, chýbal by ti Kevin na evropských trávníkoch, hej? Tak, kámo, ty píčo, jasně, že jo? Já sám jen pítám. Ty okay. vole, komu by kurva nechyběl Kevin, ty vole. Jakože... No mě jako fanoušku United vůbec. No dobře, dobře, jako jasně, když se na to koukáš takhle, tak já chci, aby Salah taky šel pryč, jo. Mm -hmm. Ale to neznamená, že by měl končit kariéru, nebo že není. Jako... Ale Luky, chýbal ti Benzema reálně? nechyběl, protože vždycky přijde někdo další. Tak kámo, krosti taky nebude chybět a měl končit neměl. No jasné. Víš, jakože... To, a Gio dobře ty... že Kevin už dost často je chýba na těch trávníkoch. Jo, jenom, že kámo, když hraje, tak je to neuvěřitelný prostě. A chceš ho vidět v těch velkých zápasech, nechceš tam dívat na kovačiče, jak se tam motá. Mm. Víš, jakože, jako, víš, že ty velký zápasy, ty chceš vidět s těma hráči, jako je De Bruyne, Cross a tak dále. A samozřejmě jako je smutný, že, že jako nebudou, no. A mm. otázka, já, já doufám, nebo doufám, jako, tak já takhle na jednu stranu chci, aby Kevin šel, protože chápeš Manchester City. Na druhou stranu... Otázka na teba, Otázka no. na těba. Rozhoduješ o budoucnosti Kevina De Bruyneho. Přijdeš za něho s jednoročným kontraktom, teraz po mistrovství Evropy, 100 milionů od Al Nasser. Berieš alebo neberieš? Okamžitě beru, to je jasný. A predáváš Kevina, do vidění Kámo za 100 milionů s ročným kontraktem, když odejde za rok zadarmo? Neváháš. Mm -hmm. jako, jako jediný, kdybych si ho nechal uh, s tím, že by podepsal jakoby, novou smlouvu s obcí víš, že smlouvu jakože uh, prostě na další rok a plus ještě obce mm -hmm. tak jako v ten moment bych tu odmítl ale a ta nová smlouva by musela být na čem postavená zabudeme, že Kevin je prostě spolu s do najlepším plakeným hráčem No jasně no, muselo by tam být ještě, a to je, to je dobrý point, muselo by tam být ještě ošetřený nějakým způsobem i No i a ty si znížíš plat, když rozpráváš o Saudské Arábii, máš stále tu výkonnost, ale na druhé straně no. právě asi právě každý no. člověk chápe, že prostě Kevin už nebude hmm. mít, taky velký plat. Oh, oh. No to jako záleželo by na něm, já bych mu prostě dal tu nabídku, jakože s tím stylem, že prodloužit smlouvu se sníženým platem a kdyby ji odmítl, tak, tak prodej určitě. Dodávám anketku na našem Discordě, mm -hmm. že Kevin za 100 milionů prdek alebo nechať. To má dost zaujíma. Protože Lebo... ví, že jeden faktor je, že ty si řekni 100 milionů randál, ale kámo, kdo říká, že Kevin nemůže být další 3-4 roky ještě v topu? Uh, já vím, že to vzhledem na věk. Níže na věk, já ní na věk, já vzhledem na ty zranění luky. No, a luky. Že pro to tělo bude už len horší a horší. Ne, to asi jako jo, no, ale... Já, já mám jenom víš, že vidím toho modriče prostě. A, a jasně le, letos už Luka nebyl v základu, ale ale poslední dva roky byl furt jako nejlepší, že jo? A poslední mm -hmm. dva roky je jako byl podle mě mnohem líp hodnocený než kros. No, Jasné. Jenom vynecháme letošní sezonu, kde, kde prostě už tolik ne, ale, ale jako. Ty, a ty dva Kevin roky mají 33 předtím... roků, hej, jakože to začali až no. tak vedle. Ale tam jsme možno fakt taky trošku nastavit na ty zranění, a že či vlastně Kevinovo tělo to ještě dokáže nějak. Je... jakože to je otázka, no. Dále, to je dobrý no. point. To je dobrý point, no. 25 zápasů, 30 zápasů, 32. To je jako relativně OK. Teda zhruba 18. Už tam mála nějakou sezonu, kde byl takisto často zraněný. No uvidíme, jak to bude Kevin ďalej zvládať. Mm, ale samozřejmě uh... jako takovýhle prachy, který můžeš investovat jako zpátky, tak to, to jen tak jako nenajdeš, no. Ale povedal jsi, že je nejlepší hráč na světě. Na svoje pozici. No to je, no. Uh -huh. za tebe není? A... No, tak no samozřejmě, že jo. To máte tak trochu překopilo, že by si se ho tak jakože bez problémů zbavil. No tak, protože tam je roční kontrakt, že jo? Mm. No, jasné. Tak jako, já prostě nejsem v, jako nejedu taktiku AC Milan. Marota? No, nebo Interu. <laughs> že jako pouštím své nejlepší hráče zdarma, když je můžu za něj i Tak samozřejmě, že když už jakoby, já vždycky jdu tu taktiku, jakože prostě u těchhle starších hráčů je to samozřejmě těžší, jo? protože tam, tam jim prostě necháš jako doběhnout ten kontrakt a nějakým způsobem to akceptuješ, ale tak nechceš, aby tvoje nejlepší hráči, když jakože buď za dostaneš 100 milionů, anebo nula. Tak jasně, že chceš radši <laughs> 100. Mm -hmm. I, když jako budou hrát o rok mín teda. No A když víš, bych si teďka mohl vybrat, jestli dostanu 100 milionů za Bruna, a už za nás nikdy nebude hrát, anebo odejde za rok zadarmo, tak jasně, že za nich chci 100 milionů. I když to má, je nejlepší hráč a v životě nechce, aby odešel. Za mě ale taková věc je ta, že problém s tím hráčmi, že oni jsou často dvouroční kontrakty, nějaké jistoty, mm -hmm. ale vidíme, že tu máme neuvěřitelné dropy pri některých futbalistoch. Nehovorím, že pri každom, mm. ale fakt aj z pozície toho klubu, ako dávať 33 a viaceročným futbalistom ako dvoročné kontrakty a dvojročné výborné kontrakty je fakt velký risk. Čiže já ja chápem ty kluby, že oni s tím váhají. Ako já ja si nevím představit, že by například tým reál Real dal 33-ročnému, alebo už vlastně v ďalší rok bude mít De Bruyne už 34, když mu bude končit kontrakt, aby mu dali dvojročný kontrakt na 400 tisíc. To mu živoké nedajú. nedají. to Chápeš To určitě ne, Takže v tomto smere ten predaj Kevina, no ako nechcel by som byť v koži toho, kto by o to mal rozhodovať. Já si myslím, že tohle ti nikdo v životě nebude kritizovat. S roční smlouvou a s tím, že Kevin chce odejít, to máš velmi jednoduché rozhodování za mě. Mm -hmm. Protože ty se zeptáš Kevina, chceš nebo ne. Víš, už jenom za to všechno, co udělal pro ten klub, tak ty se musíš zeptat jeho. A v momentě, kdy, kdy ti řekne, že ne, tak to začneš řešit. A v momentě, kdy ti řekne, jo, hele, chci, tak ty neřešíš tak a přijmeš mě. to. Jo, jo. Mm -hmm. Ale každopádně bylo by to velmi zaujímavé sledovat, že co by se dialo v Manchester City, kdyby teda Kevin tak ničeho odišel. Samozřejmě zatím čerpáme iba z toho, že ako sa vlastně vyjadril na adresu o tej Saudské Arábie, vravím, možno tam nakonec nějaká ponuka príde. Hmm. Zatiaľ žádná neprišla, to treba povedať. Ale Ale jinak, co, co chci říct, tak prosím jako by to byl lepší varianta, než že on za rok pravděpodobně stejně odejde a oni nedostanou finance, aby ho mohli nahradit. Uhum. A to bude jako mnohem horší situace za rok. No, a z toho důvodu to treba asi nějak začít řešit toho, no, jasne, by ho, no, jasne, no. že by aspoň ten kontrakt podpísal. A keď ho podpíše na rok, jakože jedna plus jedna, tak přesně ty samozřejmě velká výhra, že ja. každý chce mať Kevina v týme. No, Ale keď nepodpíše kontrakt, tak oh, to bude tak... Víme, ako odišel Gundo, a že to prostě uhum. bolelo. A bolí to i doteraz prostě no, ten Gundo. A ty prostě nemáš jistotu, za mě u toho Gunda to prostě byl fail klubu. Mm -hmm. Smlouva se měla řešit dávno už, jako před sezónou, no, ne jako v během sezóny, kdy tam dává rozhodující góly. Pak najednou z toho mm -hmm. přijde Barcelona a ty si řekneš, no, tak to chci zkusit. No jasně, že to chce zkusit. Proč by to nechcel zkusit? Právě. Právě, Proč by to nechcel zkusit? Vidíme, že Gundo v té Barceloně jako, fakt by som povedal, že celkom uchytil. Takže mm -hmm. Takže zase tam klíčovým hráčem týmu, přichází mu tam ještě Hanzi Flick, já si myslím, že od Gunda ještě uvidíme poměrně velké věci v tej Barceloně, ale tam už dneska nejdeme. Takže toto byla nějaká YouTubeová část, jdeme teda ještě prebrať zvýšné témy na našom Hero Hero, ako vravím, máme tu ešte prestupy, špekulácie, nejaké potvrdené veci zmeny manažérov a máme tu potom ešte aj tu anglickú repre, takže poďme pekne na to. S yes, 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 doražte na naše Hero Hero, dějou se tam věci, jezdíme na výlety a tak dále. Takže doražte tam, my tam pokračujeme teďka a s vámi se vidíme u podcastu o Bayernu. Zatím ahoj. Čau tě. Ahoj, vítám vás na Hero Hero, nejlepší stránka v Jižní Africe, Saudské Arábii, Jižní Indonésii, Austrálii, Novém Zélandu a stejně tak i na Východním Slovensku. Vítám vás a pokračujeme dál. Vilko, čím začínáme? Jak by řekl náš manažer nebo nový sportovní ředitel Vilko Rakoxu. Jdeme na to. Yes, pojďme na to. Luky, kolko máš rokov? 29. No, tak Proč? nový historický nejmladší manažer Fabian Hirzeler má 31 už manažuje Brighton po novom. Chválem, šikovný kluk. <laughs> <laughs> šikovný kluk, 31 roční manažer, nový manažer. No vidíš, ještě dva roky a už můžu. Je, yes, už to budeš mít teda uh, oficiálně, jakože. No, když měříš na rekordy, samozřejmě, když měříš na rekordy, tak už na rok. No, Myslím, no, tak za chvilku. Za chvilku. Ja, hele, kámo, december, január se vyhazují, to je akorát můj time. Já ja dodám, že Hirceler uh, teda už manažoval uh, San Pauli, keď mal 29 rokov a 11 měsíců. Tam mám ještě čas. Vlastně, jo, to máš. Za tu dobu teda sa vypracoval, já jsem si o niečo načítal, tak samozrejme ho vychválili do nebies. Dynamický, pekný futbal a tak ďalej. Mladý kluk, progresívny. Samozrejme, San Pauli nikto z nás nesleduje, ale... Čo očekáváš od takého kroku, že prostě 31 ročný manažer ide trénovať tých klukov z Brightonu? Že to by si tak asi očakával, že takýto krok zvolí uh -huh. právě práve Brighton, nie? Jo, no, jo, prostě mi to dává smysl jako správný krok pro pro jejich uh, směr, pro jejich jakoby, klubovou identitu, jako dává mi to totální smysl, kam jinam by měl jít nám než do Brightonu, no? Mm. Myslíš, že aj, <laughs> s ním v souvislosti jako tak trochu špekuluješ, že ho predají? <laughs> no jasně, tak je to talent, jo? <laughs> je to jak když no, no 18. Právě, hráče. <laughs> no, však právě, ale jako, mně to jako prvé napadlo, že prostě beru opět mladého manažéra, nějakého progresivního, fakt ti Němci ho brutálně chvália, ale aby som byl fakt korektný, tak oni ho chválili už před ako jako išel do, do Brightonu, že vlastně nějaký nový prospekt, však když 29. trénuješ San Pauli, tak asi v tebe něco je. Hej, takže já jsem to presně tak rozprával, že mimo v našem podcaste druhom, že normálně oni kámo, Oni ještě i s ním mysleli na zisk, podle můjho názoru. Že prostě uh -huh, uh -huh. bude tu, vypracuje se, ale nabí že možno uspeje, alebo minimálně nadvěřená na prácu Dezerbyho a Grhema Potra uh -huh. a o dva roky smer nějaké Lipsko alebo Bayern Mnícho alebo něco podobné. Ako vůbec by uh -huh. to neprekvapilo, kdyby aj takýmto způsobem. No, to mě taky ne, no. <laughs> mm. Taky ne. A oni to mají i tak chytře udělaný, že Dezerby sice nebude trénovat, ale pokud ho někdo bude chtít, tak furt musí zaplatit 12 mega. Yes, yes. To je skvělý, káme. To je skvělé, no. Jinak ten hágový vraj máme vyplatit 9. Kdyby jsme ho vyhodili. Ty pičo, jak to je tolik? No, nevím. Ale že vraj 9, tak jsem čítal na internetoch. Ty pičo. vlastně stanec. ak, čiž se 9 dává ten hágový, 12 dezerbimu, tak už máš trenera, který stojí 21 milionů. Mm. Celkom pálka. To jo. Celkom pálka. To jo, No jinak, no kámo, uh, technická otázka, uh, ale já to ještě zkontrolu. Počkej. Jenom otázka, nekoukej na net, víš, jaká je hodnota Antonyho? Aktuálna aktuálna pro transfer má, tu to No jasně. Děkujeme, 25 milionů. já myslím, že jo, no, já to ještě dohledám, ale já jsem chtěl říct 25 právě. Věcně, meněji asi těžně. 25 bychom povedal. A to fakt nemám nic otvorené. Těbe to dlho trvá. Jo. No 25 přímo. No tak jsem to trafil. Ti to no, asi kam? nevyšlo. Či uh... No jako vlastně jo, vyšlo, vyšlo, jakože, tak protože si vem, že jsme ho koupili za 100 a už teď je jeho hodnota 25 a to má, je furt že jo, kolik mu je Když mu je třeba 25 ne, ono 24. 24. No. Takže jako, to mě vyšlo, to jenom jsem chtěl jako poukázat na, na to, jo 24 mu no, február má 25, jako Ronaldo. Mhm. Mm a... Kontrakt má do roku 2027 ještě, času yes, a času. Yes, to odejde jak Martial. Hmm. Takže, no to jenom, jenom mě to napadlo, jak jsi zmiňoval, že tam byla, jak jsi říkal, že 21 za manažera, tak, tak jenom jsem si vzpomněl na to, že na mě někde vyskočilo právě, že ten Antony stojí 25, má hodnotu teďka, no. nevím, hmm. by za něj zaplakal 25 milionů, ale pohoda. To, to nikdo, podle mě. <laughs> hmm. to nikdo. Každopádně, celkom, by jsem překvapující prestup se udělal i v Newcastle, kde sa špekuluje o budoucnosti různých rôznych hráčov, hovorí sa o možných predajoch. A napriek tomu Newcastle teda podpísal nového brankára, opäť teda angličana, konkrétne teda Jamesa Treforda, který prežil katastrofálnu sezónu práve v Barney. Veľa fanúšikov mu práve dáva zostup na vinu. Fakt bol príšerný, hoci stal veľké peniaze. A napriek tomu ho teda Newcastle kúpil a nebal se za neho zaplatit 15 milionů libier s tým, že tam budou nějaké bonusy za nějakou výkonnost a ještě aj s tým, že teda 20% dostane Manchester City, který ho vlastně do Barley predala mali tam nějaké nejaké, poděly. Tak Luky, čo hovoríš na tento nákup James Trafford Asi najhorší bránka této sezóny Premier League, ale mladý, ale angličan. Já to vůbec nechápu, kámo. Newcastle prostě nemá prachy, bojuje s finanční fair play a místo toho, aby jako řešili posty, který mu mají řešit a musí řešit, tak tady kupují prostě jako Trafforda. A já to prostě mm -hmm. nechápu. Úplně na co jako. Se chytat nebude, protože jednička je Poup. Dvojku měli velmi dobrýho Dubravku a to vůbec neříkám kvůli tomu, že je to slová kamo. Ať už by ta dvojka byl kdokoliv, tak mě by nákup jako Trafforda přišel totálně mimo. Nebo obecně při jejich finanční situaci investovat do náhradního Goldmana, to může fakt jenom úplně retard. Sorry. Ale spadá to i do nějaké filozofie, že prostě je angličan, angličanů, prostě se... mladých angličanů. Jako super, mají mladý angličana, který jo, stejně bude bretě, že nehraje, jestli nechytá. A hlavně to prostě nedává smysl, ty absolutně neřešíš problém. To je jako kdyby si chtěl nový telefon a kopl si z boty. <laughs> to ale <bylo> Kus... <laughs> Ne, ale jako... <laughs> <laughs> to ti fakt vyšlo. Tak možno sa v Newcastle spolíhají na to, že City uspeje so svojím týmto, jak se povie, so svojou sťažnosťou. To jsme dneska rozobrali právě s Johnny v našom podcaste, len tak zkrátke, tam je to do detailů trošku, že vlastne City aktuálně bojuje o to, aby vlastně neboli obmedzované ich kontrakty, které mají sponzorské, s firmami, které patří vlastně pod majiteľou, ktorý vlastne City. Vieš ako to myslím, že City I... má prostě Katar, tá ich firma, neviem ako sa teraz volajú. Mm -hmm. A on, oni mají okrem City aj ďalšie nejaké uh, firmy, neviem. Ja Etihad, Hento, tamto tamto tamto. Mm. A že vlastně sú nejaké regulácie, že ako môžu ich sponzorovať do aké výšky a tak ďalej. Oni to chcú práve zrušiť, tu napadnúť. Tým pádom, keby to nějako prešlo, tak vlastně hoci jaká firma, která patří vlastně pod to PIF, p které vlastně vlastní Newcastle, tak hoci jaká ta saudská firma by tam mohla nastřelit různé sponzorské zmluvy a tím pádem uh -huh. Newcastle by už nemal problém s finančnou fair play. Se no jasný, no to. ale i, i tak bych, dobře, v momentě, kdyby tohle se stalo, tak říkám, pohodě, kupujte si kolik chcete Traffordu, ale... By mal, to by byl nevyčerpatelný skoro rozpočet. Že no jasný, Každého, ne. koho by chceli, by koupili v podstatě. V No. A oni by to hmm. asi nemohli udělat zase takhle o Katě, jako jo, ale jakože... No mohli. no chápu, ale zase... No jako teoreticky, jo, ale to je jedno, prostě... No, prostě stejně bych toho Traforda nebral. Mm -hmm. Ale mm -hmm. v ten moment, Co myslíš, by, by to že asi bylo dobrý? jedno, ale, ale víš, že nakupovat ho teďka, v momentě, kdy ho vůbec nepotřebuješ, on má spoustu problémů, mají úzký kádr, aby z to toho, aby kupovali hráče do pole, jak mají tři golmany, no, tak to je výborný. Mhm. Mm co myslíš, že bych s Dubravkom? Já nevím, no, no je jako, je na hovnu, že už prostě zase zestárl, že on, nebo on zestárl všichni, jako, ale <laughs> jako spíš jde o to, že <laughs> mu je prostě moje 30, 34, mu je už Dubravkovi. No, asi tak nějak, no. No. A to stále go, man. Ne, jakože jasný, no, jako nevím, Ty se jestli peď. to, No, to už asi nebude na jedničku, jako někde, no, ale. Ale jako dvojka si myslím, že je výborný. Já bych ho třeba do United okamžitě chtěl jako dvojku. A jaký no. práce nohami a tak dělej? Jako dvojku by mi nevadil, víš, protože tak jako dvojka. Jako dvojka v pohodě. Mm -hmm. Ale prostě nějaká dvojka asi, no. No, jasně, jako jednička určitě ne, to určitě ne. Mm. Pr právě skrz práci s nohama a tak. Ale jako dvojku, tak jako já bych si ho přál. A, a, obecně si myslím, že spoustu velkých týmů by ho mohlo chtít jako dvojku. Otázka. Já si myslím, že to bude nějaký mid-table tým. a nebo otázka, jestli nebude chtít jako třeba, třeba někde dostane šanci jako jednička, že jo? U nějakýho nováčka nebo u nikoho, víš? Jako podle mě kvality na to má, podle mě jako Chápe, že ako v bavili... je. Osve... ako v Anglicku je celkom osvědčené, to no, si asi zhodneme, nebude, no, nebude stát nic prakticky, že jo? To jeden dva miliony, to je úplně nic. Mm, to by asi, mo... asi asi by to ještě mohlo být na nějakou Angliu, mm. ale už jen takovou dá se povedať, že žádné boje o ligu majstrov. Ne, to, to vůbec, to jakože druhá polovina tabulky určitě. Ale, ale myslím Aj tam si, že se pro mě bude muset Dubravka být o svou pozici. To určitě, to určitě. Ale myslím si, že má na to, aby si udržel ten post jedničky. Jako Keď sme Když jsme, pri... už při slovenských brankároch, tak vlastně aj Rodák končí vo Fulheme, potom čím vlastně dva roky vyschytal postup, tak vlastně dva roky mu dali šancu v Premier League a už to teda definitivně vzdal a nový kontrakt se rozhodl nepodpísať, tím pádom vo Fulhame definitivně končí a tě si bude hledat nějaký nový klub. Takže rošády vlastne na, na postoch pre slovenskú reprezentáciu. No a máme tu ešte teda další tému, která se teda týka priamo Sparty. Ja vím, že ty český futbal tak ako trošku vypúšťaš. každopádně Priske opuště Spartu a mierí do Feynordu, kde vlastne nahradí Arného Slota. Luky, tak tak v krátkosti, čisto keď sa na tak pozrieš z profesného hľadiska, tak čo na to rozpráva, že vlastne Vyhrál vlastně zo Spartou, čo sa dalo, urobil yeah. dobrú sezónu v Európskej lige a když do Feynordu, že nie je škoda, že ešte neostal ďalší rok, nedal si tu ligu majstrov. Vieme, že uh, od ďalšej sezóny až, ne tej, čo bude, ale od ďalšej, už tam bude automatická miestenka v skupinovej fáze ligy majstrov, takže bude sa ďalší rok bojovať fakt o lukratívnu pozíciu mně mm. je to škoda, že neostal, nebo si s tím taky, že tak Feyenoord přece jen je něco viacej. No jako jednoznačně, jako v jeho pozici bych udělal úplně to stejný, já jakože samozřejmě Českou ligu nesleduju, ale a, ale samozřejmě jsem zachytil jakože to, že Sparta šla extrémně nahoru a, a to, že i vyhráli ten titul samozřejmě, že jo, že jako doručil to, takže takže evidentně jako trenér je to výborný. Mm -hmm a naprosto chápu, že jde do Feynordu, protože je to krok veš. Víš co, z Feynordu už může jít do fakt top týmu vys Arne Slot. Ze Spartitě v životě nepodepíše Liverpool. Hmm. Takže, takže, já naprosto jako Do Sparty ten... možná podpíše ten Brighton. No. Takže, takže, já naprosto jako chápu jeho krok, dává mi to totální smysl a zároveň jde i do týmu, který jako ju, je fakt jako nejlepší v tom Holandsku. Takže, jeden z nejlepších, no. O jeden z nejlepších, no. Mm. Takže takže uvidíme, uvidíme, no, ale jako já mu určitě přeju, jako přeju mu prostě hodně štěstí, no. A, a jsem zvědavý, určitě mu budu fandit, jakože, hele, bral bych to úplně jinak, i když tu Českou ligu nesledu, tak samozřejmě vím, že jako byl v Čechách, uh, viděl jsem s ním i jeden podcast, co dělal nějaký, nějaký kluci, co faní Sparti, tak, tak dělají takový, jakože, podcast prostě o Spartě mm -hmm. už a, a viděl jsem ten podcast nebo dí, ten díl s tím Priskem a sympatický týpek prostě, no, jakože líbilo se mi to. Mm -hmm. Určitě to byl dobrou robotu Spartě, takže mm -hmm. velká strata. Jednak pro český fotbal, českou ligu a samozřejmě pro Spartu. A, z, a jako na jednu stranu, jo, na druhou stranu si říkám, že to může být jako fajn vizitka, i když to není Čech, tak Bonnie Wilfried taky nebyl Čech a udělal českému fotbalu jako dobrou vizitku zahraničí. Mm -hmm. Děko. No jasně nebo, nebo děkou, no. Jo, to je samozřejmě taktiež dobrý point. No a máme tu ještě taký posledný prestup alebo špekuláciu, ktorá sa uh, nějak, oh, pardon, předposlednou, ktorá sa rieši a to je vlastně, že uh, Joshua Zirgzi teda plánuje opustit Boloňu potom čo tam mať odišiel vlastně Tiago Mota. Odíge zrejme ešte aj Calafiori do Juventusu, aspoň také jsou posledné špekulácie. Zirgzi by mal teda nakoniec zamieriť do AC Milána, ktoré teda informovalo po právnej stránke Boloňu, že teda uplatní tu opciu a tým pádom přijde tam povolenie jednať práve so Zirkzim, ktorý má byť naklonený uh, jakože podpisu zmluvy. Bayern údajne aj napriek všetkým špekuláciám o tom to nejako nerozmýšľal. Oni tam mají iba ten nejaký podiel na tom prestupe, uh, vlastne, ktorý za Zirkzího. Luky 40 miliónov, jeden z takých by som povedal, Nehovorím, že na lepších ale jeden z nejzajímavějších útočníků celé série, šikovný to hráč, ukázal se velmi dobře v té Bolonii. Tak čo hovoríš na to, že vlastně má nahradit Oliviera Žiruda, který odchádza do MLS? Dobrý nákup ze strany AC? Jo, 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 ze strany AC určitě uč, uč, super nákup, jinak Bayern má dokonce 50%, což je fakt ranec, jako z toho prodeje. Tak, to tak to je 20 milionů v podstatě? No jasně, no. proto se řešilo, že on, on může do Bayernu jít vlastně za 20% protože mm -hmm. oni by ho vlastně koupili za 20, ale, nebo za 40, ale, by 50, za ale, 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 50, by si sami kou, vlastně dostali. Mm -hmm. procent, takže, takže Bayer má těch 50%, což je randál, což jakoby, fakt mělo být hodně. Mm, pokud to, a, a, jední jako, co mě dost překvapuje, takže AC je ochotný za ní dá 40 mega. To mě jako přijde docela extrém. No. Akože vela? No jakože spíše na to AC má prachy. Hmm. Jakože ne, že bych to nedal za Zirkziho, jenom mě překvapuje, že AC má tolik peněz. 40 a je fakt dost. tam naš vždycky tam nějaké peněze našli. Já říkám, že ne, jo, tak mi to nedají. No jasně, uvidíme, uvidíme. Ale každopádně myslím si, že pro ACčko super přestup. Uvidíme, jak se tam chytne. Jako vždycky ví, že musí přece jenom prostě je to jiná úroveň, jo, nebo jakože jiný, jiný level těch klubů, jiný tlak, prostě samozřejmě Boloňa byla úspěšná, ale ten, ten, tlak tady, když se ti nepovede pár zápasů, tak je, jako je úplně co jiného. No. Takže... Já jsem vědavý, že jako Strelecký chytí dal nějakých 11 gólů v sérii A, čo yes. nie je nic svetoborné, ale víme, že Zirkzy má prednosti, by som povedal, aj nějaké jiné a ty jsou fakt výnimočné. Takže jsem vědavý, že ako si tam sadne, či o tam ostane Rafalia, či tam nepríde nějaké vábenie, prostě péže a tak ďalej. Ale je to určitě hráč, poviem taky, že sympatický do toho projektu AC Milano, že ako mi to dáva zmysel, ja jsem si popravdě myslel, že Zirkzy by mohl ešte mieriť možno trošku vyššie jako do AC Miláno, že by to mohl být fakt možno ten Bayern alebo nejaká Premier League, že by z toho mohla byť. každopádně AC Miláno, útočník číslo jedna, šikovný futbalista, do toho herného štýlu uvidíme, čo vlastne ešte prinesie Fonseca, to je těžko predvídať, aspoň v teraz, na teraz. Ale asi sympatický hráč a taký ten hráč jak Zinčenko, že kvůli němu pustit, ten zápas. Přesně tak, no. Dirk Zé, hmm. novej Zinčenko. Je to tak. Tak pro mě asi aj. ano. No a pojďme na tu anglickou reprezentaci, která teda byla oficiálně představená s tím, že z nominácie teda byl vyhoděný Grealish, Harry Maguire kvůli zranění, James Madison, Jared Brandwaite, James Trafford, Curtis Jones a Gerald Kwanzach. Tímže že teda nějaký krátký komentár, že Grilliš samozrejme kvôli e, preplnenému miestu v ofenzíve, Maguire kvôli zraneniu, Madison kvôli preplnenému miestu a taktiež samozrejme aj jako v případě Grilliša kvôli forme. E, Jared Brandway je za mňa asi najväčšie prekvapenie, že končí, protože je to stoper ľavák, který absentujú v zostave Greta Southgate a, a víme, že Brandway zažil fakt výbornú sezónu ve Vertone, James Stafford dává zmysel, Curtis Jones a Gerald Kwancach, s tím takéž nemám nějaký zásadný problém. Luky, co hovoríš na tento menoslov těch hráčů, kteří teda opustili reprezentáciu? V podje, prakticky se vším jako souhlasím, jako tam nemám problém s nikým, kdo. Uh, jako Maguire tam tam nebude chybět. Potencionálně, potencionálně možná, jo. No, Já jsem ja vedavý, že koho tam dáš na tu stoperskou dvojicu, přiznám se, lebo já ja jsem z té stoperské dvojice celkom taký, že hledám tam jména a nevím tam nikoho najít. jsem koho tak... dáš na ľavého beka. Uh -huh. Tak to já, já, jako já to mám prakticky jako jasný, ale jakože není to samozřejmě úplně, že top, top, no. Uh -huh. Ale jak když ty hráči budou ve formě, jakože mám tu sestavu dát, jo? S jo, zkus, jakoby vyzerala tvoja zostava anglická na majstrovstvách Evropy. Že moje sestava by vypadala. Brankar, Ra brankar, brankar. Ramsdale? <laughs> to ne. A koho tam máš ty? Já, Pickforda. Klasik. Tak, kámo, Pickforda v životě ne. Tak kámo, kámo Ramsdale seděl celou sezónu. OK, to, to byl, jak to znamená. Jako já bych, já by, za mě bych to Nick Pope, jo? Za mě je Nick Pope, ale ten prostě byl zraněný, že jo? Ale prostě, kámo, Pickford je totální kiksař, ty to je hrozný golman úplně. <laughs> To nevím, kdo je tam ten okay. tředí, ale to radši chytá. Kde Dean, tam, Henderson. Tam. Dean to rač, Henderson. to radši, to je chytá on, než, než Pickford. Za mě jako Pickford je úplně off. <laughs> okay. ale, ale Ramsdale, uh, Arnold, Stones, Gay, Volker v obraně. Uh, Volkram máme mám by vlevo, protože mm -hmm. za mě úplně jedno, jestli Volker hraje vpravo nebo vlevo, protože on stejně do ofenzívy toho jako dává minimum. A, já ho tam mám jakoby kvůli defenzivě, ne kvůli ofenzivě. A proto ho mám na levém beku a je tam Lukšo, který celý rok nehrál a nikdo jiný další snad tam ani není. Jakým mm -mm, je tripěr by tam mohl reagovat no, znovu. nohu? No jasně, ale jako mě obecně dávání Trippiera na levýho beka přijde jako absolutní nesmysl, když jako jeho největší přednost je ofenzíva. Mm -hmm. A to na levém beku mu totálně vezmeš. za mě jako je absolutní burši dávat tripéra doleva a mnohem jako rozumější je dávat doleva Volkra. Takže, takže proto Volkra na levém beku. No a tak, takže to ta je obrana. Arnold Stones Gay Volker v záloze Rice Bellingham, uh, ofenzivní trojce Saka Palmer Foden a Futo Kukane. Mm -hmm. A ty? Mm, Pickford, Volker, Stones. Ne, Trend, Volker, Stones a ľavý back. Absolutně nemám šajnu. Uh, já bych som asi váhal ještě na tým Gomezom na tom ľavom backovi. Ty pičo, tak to je těžká holomajzná, no už. <laughs> to, je holomajzná, ale jako tam něco odohrál, univerzál, show nehral celou sezónu. A to, bys ne, to bys, nedal jako radši toho Gomezen na stopera a nedal dolevo Volkra? než jako mít Volkra na stoperovi a Gomeza vlevo, myslím, jako úplně mimo. Tak jeden, i tak druhý tím to ofenzivně dá nič, prostě obrana štvorica. Já s tou v nominaci obrany nesou Já, absurdu, ale, to, já to, vím, ale já vím, ale tak ty, si, ty, ty, se zbavil zbav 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 o tom, že Volker by byl na stoperovi. Mm -hmm. Jakože radši než Gomez. Stále, stále, tam, máš toho trenda, čo ti prostě utěká, stále se to nějak poposuva do tej trojice, a aj tak. Je, okay. že prostě jeden je viac na davo, druhý je víc na pravo, to je ten Volker a Stones je v středě. To je tak se poprosím, okay. Prostě. Okay, okay, ok. Záloha, já ja idem asi s takovou tou turnajovinou, že prostě Declan Gallagher a Bellingham mm -hmm. a v ofenzíve Saka, Kane, Foden. Palme na lavičke. Chudák. Chudák, jo, ale já ja se na to pozerám očami, že prostě je to turnaj a přijde dá to na tu obranu, kde absolutně ani doteraz nejsem ztotožený s tím, co jsem povedal, lebo jsem to ani nachystané nemal. Hmm. A vzhledom na, na to, že je to turnaj Bellingham Rise, mi přijde také hrozně nevybalancované, tak prostě dá tam jedného nějakého závodníka, behacího je za mě nějaká cesta. Takže já jsem tam hodil Gelegra teoreticky tam vie byť Adam Wharton, vie tam byť Kobe Mainu, ale neviem, či som zrovna fanúšikom Rice Bellingham. Hoci na papíri a na FIFA to vyzerá asi brutálne, ale v realite mám pochybnosti, priznám sa. Aj keď Bellingham dokázal zahrať aj, aj, aj v zálohu aj osmičku dokázal, mm -hmm. ale mi to príde také, že či to nie je na takýto dôležitý turnaj až príliš také, no, že to bude fungovať, čak hráme iba proti niekomu, ale že príde vyraďovacia fáza a dostaneš fakt nějaký pořádný tým na breaky a pro mě tam potřebuješ i nějaký balans. Takže, aby jsem to nějako zopakoval, Pickford, Trent, Walker, Stones, asi Joey Gomez, Rice, Gallagher, Bellingham, Saka, Kane a Foden. Turnajové mužstvo, ideme do toho. Ta obrana je katastrofálna. Mm. Fakt, to je jeden z důvodů, proč já absolutně nevěřím kámo Jako Podle mě by bylo úplně super, kdyby se Luke Show rozohral. Jako za mě ta obrana ale vůbec není katastrofální. Tam jediný problém je levý back. jo? Jako za mě Volker je prostě jako nejlepší, kraj, nebo ne, ale je jako jeden z nejlepších chráněných backů na světě. No je. Víš, jako Stones, když je zdravý, což teď je, tak za mě jako je výborný stoper. Trend je za mě jakože taky výborný pravý back. A to už máš jako tři obránce, které jsou za mě jako skvělý, že jo. A, no a jo, když ten... ale... no. realita taká, že ten uh, Volker nalevo na je absolutně, jakože um, to neurobí. No neurobí, ale jakože to neznamená, že jako to jako není možný. Jakože chápeš, já bych ho tam jako jednoznačně hrál. Jakože jaký negativum je Volker vlevo? Za mě jako žádný. On do, dopředu nemá žádný přínos Volker prostě. A on jestli bude utíkat směrem dozadu vlevo nebo vpravo, je úplně jedno. Mm -hmm. Takže za mě jako, že, že, tímhle stylem je za mě ta obrana. To, že to neudělá, to je mi taky jasný. Tam bude vlevo buď tripier nebo, nebo šo. Abych si seděl možná spíš na tripiera. Což je absolutně mimo, že jo. Jako mít jeho vlevo je úplně jako to, to Já je si právě myslím, že tripier bude, tripier bude právě vlevo, napravo bude Volker a že trend bude sedět. No, to se jako takhle mám já i tu sestavu, já jsem si ještě dělal potom druhou, kterou udělal Southgate a to, tu mám přesně No pojď, podle bude hrát Southgate na majstrostách Evropy? Uh, Pickford, Walker, Stones, Gomez, Shaw, Shaw a nebo Trippier. Uh -huh. uh, Rice, Gallagher, Bellingham, Saka, Foden, Kane. Uh -huh. uh -huh. To je pro mě dost reálné. No. Já si tiž právě myslím, že trend bude sedět, že tam dá Volkera jako nějakou defenzivní poistku. Jako Volker bude hrát jednoznačně, to je jasný. Jako... Ale že bude hrát na právom bekovi, podle mě. No jasně. Že nebude prostě lavý. No, to, no, no. Tomu neverím. A to tomu tom levom, podle mě, tam, tam podle mě bude Gomez. Já si fakt myslím, že to dá z toho Gomeza. Na no, no, sezóně... Gomez bude hrát Stopera. no. Já ho mám třeba na Stoperovi a vlevo mám buď, že Bučo, nebo Trippier. M Může být i to, ale Gomez je fakt velký univerzál, zahra všade. A i v té sezóně hrál fakt Ale já, já bych si měl vybrat, jestli chci mít vlevo Gomeze nebo Trippiera, tak jednoznačně Gomeze jako třeba. Já Prostě Trippiera na levém beku, to je úplně murašek. Ten týpek je nejlepší v tom, že má fantastický centry a ty vlevo mu je úplně vemeš. Jako nejdobrý v Nemal Němal ty centry dobré na těch majstrovstvách, kde hrál? Němal tam nějakou tuto? Nevím, jaké Ačka nevím. tak, Jak lebo on, on tam hrál na tom levom bekovi už, a jo, teda jo. si nespomínám, či to byl pruser alebo nebyl popravdě. Já si to zpětně vůbec nepamatuju. Vůbec mm -hmm. Ani já právě. jenom, jenom vím jedný, co si pamatuju, že jsem vůbec nechápal, proč je Volker vpravo a Trippier vlevo, že mi to přišlo jako úplně mimo. Mm -hmm. Když je, můžeš Možná je právě nějaká luky rozohrávka, práce s loptou, docela Volker je asi viac právo no já nevím. To jsou také věci, které mě napadnou no, jako na jednu stranu chápu, na druhou stranu nemůžeš vymazat ty největší přednosti a dát, dát to prostě toho hráče na, na, druhou stranu. Ale já ja vždycky, já, ja, ja pozerám na tu nominaci, kterou máme před sebou, co jsem ti poslal a mi to stále, prostě ta obrana mi to nijak rázně pasuje. Já mám rád, prostě, když máš jasně definované posty, ten na ľávo, mm. ten napravo a nemusíš nič riešiť. Mně to tu například hrozně chýba stoper ľavák, že prostě hmm, já vůbec vůbec vůbec. Nemám problém. Za mě, jako, že za mě osobně by hrál stoperská dvojice Stones Gay a za mě je to úplně v pohodě. Jako. že to, hmm, jako to píše Gio, že Volker nikdy nehrál vľavo. Možná to má nějaký důvod, proč ho nehrál v Lavo. Jo, a kámo, stejně, jako Lám nikdy nehrál v záloze, pak tam začal hrát byl nejlepší. Víš co, jako, že to je jako argument, že jako... To bys nikdy nesměl nikoho nikdy vyzkoušet, že jo? Stejně jako Tonda Valencia nikdy nehrál Beka. Jo, a pak tam, nebo víš, že dlouhou část kariéry a potom najednou, a, a, celou dobu jsme říkali, má hrát Beka, má hrát Beka, má hrát Beka. Pak se hrál na Beka najednou tam byl mnohem lepší, že jo. Takže nevím, to, to za mě jako není ale úplně. Ale když Tomi a hrát se z nohu ľavého Beka je pravá a zvládá to. No, mi to mě vpohodě, zase... za, za, mě jako, jako jediný ale, argument... Fan by se beka, No, no. Za mě jako argument, který bych akceptoval, je to, že kdyby ten se tam vyzkoušel a absolutně to nefungovalo. To, je jako, hmm. a to že, to, že, tam nikdy nehrál, tak za mě vůbec jako není jako... A, jako otázka jako vraví jako... právě Gio, že či to na euro zkoušet, hej? No, to samozřejmě, že už to mělo zkusit jako dávno, že jo? A to bys to tobě nesměl trénovat Southgate, no. Nevím, já, já fakt, já se obranu, jsem absolutně s to totožněný. Fakt to je prostě... Průser. Kluku, slyšíš mě? Jo, slyším. Jo, jasně. Čo, beží? Luky mu asi nějaká táto. Inak napíšte mi aj vy na Discorde, že ako by ste vyskadali z tej nominácie obránu proste uh, anglické repre. Jako fakt mě to zaujíma. Aj to potom prečítam. A můžete kľudne aj brankára. Že brankára obrana úplně mi stačí to mě fakt jakože zaujíma, že ako by si to vyskadali, ako by si to postavili protože ako ty mená jsou tam príšerné a každý má na to nějaký svoj názor ťažko najít niečo niečo dobré a niečo trafiť Stones Walker Gomez Show prvá zostava Show Stones konca Volker. OK To píše Gio, tu vi teda Stones Walker Gomez Show a koho by si dal jako brankára? Ale vy, koho by si dal jako brankára? Někoho dá jako brankára právě Southgate. No to by mě taky zajímalo, no, koho dají lidi jako Golmana? Lebo já bych som dal prostě, já asi Pickford, ale nám to dal nechytá, kámo. Pickford je to aspoň pochytá, kámo. No, kámo, Pickford je reklama na to, že nechytí vůbec nic navíc. Lucky Bello píše Pickford, Trippier, Gehy Stones, Volker. Pickford, Shaw, Gehi, Gomez a Volker. To píše Sivel. No, ale vidíme kámo. Každý člověk jiná, iná, iná stoperské, alebo iné obrané rozložení kámo. Mm, mm, mm. To to fakt průserrum podle mě. Já ja bych si dal asi fakt tu pozici prostě Gomezovi, v této sezóně to podle mě celkom vychytal tu sezónu. Hral pomerne dobře, alebo hral dobré. Kámo. I jako pozici levýho backa myslíš, nebo stopera? Vzhledem na to, že chýba prostě ten levý back, tak asi by se mu tam nadávo. No tak kámo, jakože, sice obraná čtveřice uh, Volker, Stones, Gay, Gomez je jakože jako dopředu hrozná, ale směrem zádu mi to přijde stabilní prostě, no, a s tím bych třeba neměl problém. Mm -hmm. Jako dopředu je to fakt hrozné, ale otázka je, že vlastně potreb... Jako viděli jsme už xkrát, že prostě jak se pově. že se to vyhralo s, s Pavardem napravo a nadavo. No, tam asi vždycky někdo byl, ale prostě uh, byly časy, kdy tam byl i uh, Lukas Hernández. Tak ty časy byly vždycky. On tam byl vždycky Theo, mm. a nebo Lukas. No, no, přesně. Takže asi podle mě v repre je to nějak zjazdné, no. Mm -hmm. No, mm. protože tam nemáš jako tolik na výběr, ty si nemůžeš vybírat víš co. Ty si prostě vybíráš rád, co máš na dispozici. No, zráček, no, právě. no a máme tu ještě takou uh, jednu jednu vec, vám to už aj rovno idem pripnúť, je taká naša posledná súťaž, to jsem tak na to natrafil na internete, ale prorobil som si to trošku do svojho. Máte tu vlastne zoznam hráčov, musíte vybrať do svojho 5 side týmu, hráče na každý post, ale máte limitovaných iba 15 miliónov. To znamená v podstate, že na každý post a z každej cenovej kategorie musíte vybrat jedného hráča a dostanete vlastne 15 miliónov. Asi, asi, chápete, ako to viete vytvoriť. Ještě já to jenom upravím, že to není z každé cenový kategorie, že jo, jsme si pak říkali, protože já to mám dva jo, jako, cenový. Jo, Ale jakože prostě z na, na, na každý post si vybrat jednoho hráče a celkem máte mm -hmm. 15 milionů. Je to tak, je to tak. Luky, tak koho jsi si z. Tohto no mě zajímá tvoje nejdřív. Začni ty. Moja? No. Tak já jsem si vybral toho. Já jsem to udělal tak, že z každé cenové kategorie jsem vybral jedného. Hmm. Uh, já jsem měl, že brankář Onana. Protože mi to přijde jako nejlepší řešení: zobrať brankára Onanu, hmm. Bruno do středu zálohy, uh -huh. na Stoneca, Stonca, uh -huh. jako Fullbacka Volkera a do útoku Haalanda. Tak to je prakticky skoro stejný, než jsem já měl, ale já jsem to pak předělával. Ale tohle jsem. Jo, tohle jsem měl, akorát, jo, prakticky tohle jsem měl. no. Ale já jsem to potom předělal jako do něčeho jiného, kde mám... Mm -hmm. uh, v bráně mám Onanu za jeden milion, mm -hmm. v, na Stoperovi mám Stonece za tři, na Bekovi mám Dalota za jeden, záloze Kevina za pět a v útoku Halanda za pět. Aha. Že ty Takže, jsi to takto pobral, hej? Jsem to takto jako vlastně předělal. Měl jsem měl asi tři varianty a pak jsem koukal na to, která je jako nejlepší. Měl jsem tam i variantu, kde jsem měl Kevina a, toho. Měl jsem tam i variantu s Brunem, ale nakonec mě tahle přišla jako nejlepší, no. Jakože udělal jako jsem... My... si Dalota? No právě, já jsem jako ušetřil že... Ranes na Dalotovi. A, a, jako já jsem chtěl buď Dalota nebo, nebo Volkra. A prostě Volker byl 4 miliony, mi přišlo hrozně moc utratit za fullbacka, tak jsem radši vzal jeden. A pak jsem to prostě utratil za Kevina, no. Za já jsem dal právě, já dal právě Volker kvůli tomu, že prostě On je nezničitelný v súboch kámo, jemu by nikdo neutěkol, <laughs> já ja prostě Volkra milujem, takže já si hovorím, že dám tam toho Volkra. Z mi jako že technicky úplně někde jinde, jako většina stopérov, to mi tak dává nějakou zmysl, to je takový zjazdný variant. Mm -hmm. A prostě Rošambo v útoku, <laughs> to je nechytatelný, no tak, tak mi to nějak vyšlo. Ne, taky to, že máme obarva podle mě jako dobrý a každý jsme to pojmili trochu jinak. No? Jasné, lebo jako píše Gio, že někdo se na to může pozerať, že vybrat najlepších hráčů, někdo na to pozerá fakt tak, jako že idem hrát fotbal do haly, tak pozerám uh, na hráčů, kteří jsou dobrý na malom, pros na malom priestore a, -a. Hej, a tak dále, takže to už můžete potom pobrat, jako chcete, a či to berěte fakt tak seriózně, alebo len prostě vyběráte těch najlepších 5 za těch 15 milionů, my jsme to poněli nějako takto. Klidně si to můžete vy nějako poškrtat a poslat nám to. No a my už ale ideme na podcast o Bárně Mníchov. Yes, yes. Díky všem, kdo jste poslouchali, kdo jste koukali. No a vy, co jste na Discord Live, tak začínáme vlastně hned o Bayernu Míchov. A vy, co posloucháte zpětně, tak, tak za pár dní budete mít online i podcast o Michov. Takže díky moc, vidíme se příště. Zatím ahoj. Čaute. tě. Ale co bys si tam ty povedal, kdyby do Manchesteru United přišel manažer jako například do Chelsea, Mareska z Lestru? Tam, tam jako nebude žádná A Ale by ho těž věžně, že čo se bude dělat? Na no, tomu nějaký štýl, za kterým no bude tvrdohlavo stáť, bude rotovat vela, mm -hmm, bude mm -hmm. se stěžovat, že mu odišli hráči. Ne, super, já jsem s toho měl radost, jsem lajkoval. Fabrice. <laughs> <laughs> ne, já tu chyla prostě nechtěla, to říkal celou dobu, já jsem říkal, že ho nechci. A si možnou každého fanouška Manchester United je čoraz intenzivnější spájany Gerard Southgate. No tak to v žádném případě, to je úplná šílenost. To bych tam okamžitě bral tuchela.